Jste největší výrobce mobilů na světě. Každý třetí telefon, co se kde prodá, je váš. Vaše značka je silnější než Coca-Cola. Během pár let zmizíte. Co se stalo s nejslavnější firmou světa? Nokia. Firma vznikla v roce 1865 ve Finsku jako papírna u řeky Nokianvirta. Pak začala vyrábět gumové holínky, pneumatiky, kabely. Až v 80. letech přišla elektronika. První mobil Nokia se jmenoval Mobira Senator. Vážil přes 9 kg a byl součástí kufru. Cena? Přes 25 000 československých korun. Pro srovnání, Škoda 105 stála 50 000. Tenhle telefon nebyl pro lidi. Měli ho jen politici a ředitelé. A pak přišel rok 92. Nový ředitel Jorma Ollila udělal šílené rozhodnutí. Všechny ostatní sektory zrušíme. Nebudeme vyrábět televize ani pneumatiky. Budoucnost světa jsou mobily. Udělal z Nokia krále. Na přelomu tisíciletí byla Nokia největší výrobce mobilů na světě. Každý třetí mobil na planetě měl logo s rukama. Nokia nebyla firma, byl to národní poklad. Ale to, co přišlo pak, nikdo nečekal. Leden 2007. Steve Jobs vychází na pódium a vytahuje iPhone. Dotykový displej, žádná klávesnice, jeden knoflík. Vypadalo to jako z sci-fi. A Nokia? Nokia se smála. Inženýři iPhoneu zesměšňovali. iPhone musí být drahý na výrobu. Ten by neprošel naším testem odolnosti. To nikdo chtít nebude. Byli přesvědčeni, že je to hračka pro pár hipstrů, jenže to byl omyl, který je stál všechno. O 3 roky později Nokia rychle padala dolů. Problém nebyl hardware. Nokia uměla vyrobit skvělý telefon. Problém byl software. Jejich operační systém Symbian byl zastaralý, pomalý a vývojáři ho nenáviděli. V roce 2009 Nokia vypustila N97. Říkali mu iPhone Killer. Vysouvací klávesnice, dotykový displej. Měla to být spása, ale Apple měl v té době přes 100 000 aplikací. Nokia 500. A ten telefon byl ještě ke všemu pomalý. Nokia nutně potřebovala změnu. A v roce 2010 přišel nový ředitel. Stephen Elop, muž z Microsoftu. Tohle je část, kde to začíná být absurdní. Elop svolal celou firmu a pronesl proslov, který se zapsal do historie. Konkurence žhne víc, než jsme čekali. Naše platforma hoří. Tenhle projev unikl ven a během pár dní zničil důvěru investorů i zákazníků. Elop ale přesně tohle chtěl. Potřeboval krizi, aby mohl protlačit svůj plán. A ten plán? Místo Androidu, na který vsadili všichni konkurenti, vsadil všechno na Windows Phone. Vznikla Nokia Lumia. Jenže telefony z Windows měly fatální vady. Chyběly v nich aplikace jako Instagram, Snapchat, WhatsApp. Měly jen jednojádrový procesor v době, kdy konkurence měla 4 jádra. Aplikace kvůli tomu neustále padaly. Lumia neměla přední kameru a měla malé úložiště. Výsledek? Během 3 let prodala Nokia 52 milionů Lumii. Samsung prodal stejný počet za 2 měsíce. A teď to nejlepší. Rok 2014. Poslední hřebík do rakve. Elop, muž, co přišel z Microsoftu, prodává Nokii Microsoftu za 7 miliard dolarů. A hádejte, kdo přechází s ní. Elop sám. Když do Nokie přišel, měla 40% trhu. Když odcházel, méně než 3%. S obří ztrátou a bez vedení. Firma, která definovala mobilní revoluci, zmizela. Aspoň tak to vypadalo zvenku. Jenže Nokia neskončila. Jen se změnila. Zatímco mobilní divize hořela, jedna malá část Nokie tiše prosperovala. Síťová infrastruktura, antény, vysílače, servery. Víte, že Nokia dnes tvoří skoro 1/3 světového 5G připojení? Muž, co to celé zachránil, se jmenuje Rajiv Suri. Zaměstnanec Nokia od roku 1990. Když Elop přeskakoval z Microsoftu do Nokia a zpátky, Suri dřel. Koupil Alcatel-Lucent a vsadil všechno na 5G, dřív než to napadlo kohokoliv jiného. Dnes Nokia podepisuje smlouvy s AT&T, Vodafonem, NTT Docomo. Z firmy, co vám prodávala mobily do kapsy, se stal B2B gigant. Nevyrábí přístroje, co nosíte v kapse. Vyrábí infrastrukturu, na které stojí celý internet.
Nokia má dnes hodnotu asi 10 svého vrcholu, ale je stabilní, zisková a hlavně přežila. Nokia byla tak velká, že si myslela, že nemůže spadnout. Ignorovala iPhone, podcenila software a vsadila na chlápka, co jí nakonec prodal Microsoftu. Muž, co Nokii zničil, se jmenoval Elop. Muž, co ji zachránil, Suri. Chlapík, co v té firmě dřel od 90. roku. Zatímco jeden skákal mezi korporacema, druhý zůstal a postavil všechno od základů. A co vy? Měli jste Nokii 3310? Přežila pád z balkonu? Dejte vědět do komentářů. Dejte like a odebírejte pro další business šílenosti.